Softwarové peněženky nás obvykle nic nestojí. Máme tady duben 2024 a dneska se podíváme na softwarovou peněženku Atomic Wallet. Za projektem stojí osobnosti jako Konstantin Gledych, zakladatel společnosti Changelly.com a Charlie Shrem, velký zastánce Bitcoinu a spoluzakladatel bitcoinové směnárny BitInstant. Tým poměrně tvrdě pracuje na vývoji, takže se můžeme těšit na další inovace, funkce a mince v této peněžence. Samotná peněženka je schopna běžet na vícero platformách Windows, macOS, několik odnoží Linuxu, Androidu a Apple, tedy vlastně všude a na všem, pokud nepoužíváte něco opravdu exotického. Na Androidu v Google Play se ale jmenuje Bitcoin Wallet Crypto Ethereum. Na pozadí nám právě jede instalace, kde jsme museli na začátku zvolit heslo a nyní se již vygeneroval 12slovný sít, který je nutno pečlivě uschovat. Nejlépe krasopisně na papír. Fotit mobilem nebo ukládat v jakékoliv elektronické formě rozhodně není dobrý nápad. Atomic Wallet je univerzální multichainová kryptoměnová peněženka, která nabízí podporu velkého množství různých kryptoměn. Najdeme zde opravdu hodně mincí a ještě větší množství tokenů. Přidávání a správa vlastních tokenů ERC20 je v ní také možná. Název peněženky je pravděpodobně podle atomové výměny Atomic Swapu. Tyto výměny fungují napříč různými řetězci a eliminují riziko spojené s třetími stranami. Díky tomu jsou také poplatky za transakce sníženy. Původně podporovali pouze Bitcoin, Litecoin, Quantum, ale novější peněženky pracují na implementaci Atomic Swapu i pro další kryptoměny. Existuje zde i staking, sázení nebo spíše zapůjčení minci potvrzovatelem transakcí tzv. Uzlům za pravidelný denní až měsíční poplatek. Směna kryptoměn, exchange. Atomic Wallet integruje okamžité výměny podporované službami Changelly a Shapeshift, což umožňuje výměnu více než 100 kryptoměn přímo z rozhraní peněženky. Odměnou zde bývá cashback v podobě místní kryptoměny AVC 986 a AVC. Podle počtu směn se pak dostáváte do vyšších levelů odměn. Nakupování kryptoměn, Buy Crypto. Pro rychlé kryptofiat výměny můžete použít svou kreditní nebo debetní kartu a zakoupit mince přímo v peněžence pomocí obchodníka pro zpracování karet Simplex. Pokud tomu holdujete, tak není žádný problém si zde pořídit anebo také uložit svoji NFT galerii. Po zadání hesla se pak dostanete ke svému seedu a zároveň také ke všem klíčům, jak privátním, tak veřejným, od všech peněženek, které máte aktuálně nainstalované. V případě nouze se můžete podívat do znalostní databáze anebo kontaktovat poměrně rychlou podporu. Chyby, které jsem již na peněžence v minulosti viděl. Na stakingu nebyly vždy uvedeny správně roční výnosy, někdy byl problém s odesláním nebo načtením blockchainu některé z kryptoměn. Jak toto vyřešit? Kontaktovat podporu a počkat si na aktualizaci, nebo prostě staking ignorovat, protože kryptoměna je schopná během jednoho dne udělat pohyb směrem nahoru i víc jak staking za celý rok, někdy ale bohužel i směrem dolů. Pokud jde o nemožnost odeslat své krypto, tak stačí i nainstalovat jinou peněženku se seedem Atomicu a tam krypto odešlete už bez problému. Celkově je peněženka přehledná, nepotřebujete účet, ověření ani KYC pro základní a dle pravidel omezené cenové transakce, podpora funguje poměrně rychle, poplatky jsou nízké, zpracování je intuitivní a vhodné pro začátečníky, v češtině ale bohužel není a ani podpora nefunguje česky. Takže díky za sledování až do konce a zase příště.